Břeclavská hokejová Fosfa Arena hostila desítky slavných hvězd. Z Olympu do Břeclavy zamířili hvězdy hrát hokej, a to proto, aby podpořili mateřskou školku v Hruškách. U mě dobrý pomáhám, to byl ten důvod, proč se do Břeclavy sjeli známé hvězdy jako Martin Dejdar, Sagvan Tofy, Miloš Knor, ale i spousta hokejových hvězd jako Jiří Hrdina, Milan Tichý a mnoho dalších. Jejich soupeři byli ve žlutých dresech občané z Hrušek a jejich kamarádi. Na ledě za Hrušky také zazářil hejtman Jihomoravského kraje Jan Grolich. Pane hejtmane, jak jste se tady ocitnul? Byla to úplná náhoda, protože jeden mi volala paní starostka z Hrušek, že četla nějaký rozhovor se mnou v novinách a já jsem zmínil, že hraju hokej, tak mě na ten zápas pozvala, tak já jsem samozřejmě z radosti přijal. Takže jste fanoušek hokeje? Tak my jsme taková trošku hokejová rodina, ne nikdy na těch nejvyšších úrovních, ale vždycky jsem ten hokej hrál někde nějakou tu čunču. A už jste byl dneska na ledě? Byl, nevím, jestli to bylo poznat, ale byl jsem tam. A jak vám to dneska jde? To musí hodnotit někdo úplně jiný, ale po rozbruslení jsem si helmu nasadil obráceně, tak to zase tak úplně slavný není. A co říkáte na dnešní akci celkově? Jaký z toho máte pocit? Já si myslím, že to je výborný nápad a každá akce, která zaprvé podpoří a zároveň ty lidi pobaví tady, tak si myslím, že to je dobře. Celá tato akce se konala na obnovu mateřské školy v Hruškách, která byla silně poničena při červnovém tornádu. Za tímto skvělým počinem stála parta nadšených lidí, kteří chtěli pomáhat. Na podporu uspořádali spousty benefičních koncertů a právě tento hokejový zápas. Miriam, čí to byl nápad udělat tady tuto benefiční akci? Martina Dejdara. Když my jsme ho pozvali vlastně na naši benefici, která byla v Břeclavě v červenci, tak jsme měli výborný nápad ho vzít přímo do těch Hrušek, aby to viděli live. Přijel i s panem Magnuskem, s panem Lábusem, s panem Hodanem. A jak to tam viděl v těch Hruškách, tak mě vyzval, abychom udělali tady ten benefiční turnaj. No a je to. Jak dlouho trvala příprava tady toho celého zápasu? No, ty 2 měsíce. Dny i noci. Kdo je za to nejvíc odpovědný, za tuto organizaci? Tak nás organizátorů je 5, jsem to já, je to Martin Balšínek, Petr Sulovský, Cyril Podolský a Luboš Majer. Každý jsme něčím přispěli, kluci umějí zvukařit, umějí věci kolem takového toho PR, já to umím okaučovat, oslovit sponzory, díky Lubošovi máme dresy, díky Cyrilovi máme ty hvězdy, protože on má kontakty tady na ty hvězdy, takže všichni jsme přispěli s tím velkým dílem. Jak si pochvaluješ návštěvnost? Je to skvělý, lidi jsou úžasní, atmosféra je perfektní. Super. Hokejový zápas se neodehrál jen díky partě nadšených lidí. Odehrál se díky podpoře města Břeclavy, podpoře z Jihomoravského kraje, velké podpoře břeclavské firmy Fosfa a spousty dalších sponzorů, kterým patří velký dík. Vy jste prý hlavní iniciátor tady celého toho hokeje, je to tak? No tak iniciátor, my jsme to tady vymysleli s Miriam Novou, když jsme tady byli ještě s Jirkou Lábusem a s Cyrilem Podolským, my jsme tady dělali akci vlastně pro Hrušky, promítání filmu a já jsem tady, byli jsme tady vlastně v tom centru a viděl jsem zimák, no tak mě napadlo hned, že by to bylo dobré se tady domluvit a udělat tady exhibici vlastně na, teď na začátku podzimu. No, našli jsme termín, rovnou jsme sem zajeli, protože Miriam je velmi akční, zajeli jsme tady za vedením stadionu a domluvili jsme termín, no a už jsme tady. Jaké hvězdy máte v týmu, kromě vás teda? Tak je tam spousta skvělých hvězd, jsou tam hokejové hvězdy, ať je to trojnásobný držitel Stanley Cupu, Jirka Hrdina, Milan Tichý, scout Columbus, Blue Jackets je tam, Zbyněk Irgl, je tam Petr Pucher, mistr světa ze Slovenskem, to jsou hokejisti. Pak tady máme, je tady Miloš Knor z naší branže, Sagvan Tofy, Matyáš Ložek, je tady spousta skvělých kluků, skvělých lidí, kteří si udělali čas a přijeli sem. A jak se vám dneska hraje v Břeclavi? Je to skvělý, soupeř je výborný, jako padají góly, lidi aspoň doufám, že se baví, ale důležité je to, že pevně věříme, že se nám podaří splnit ten cíl a to dát dohromady 1 000 000 korun na obnovu mateřské školky v Hruškách. A netrpělivě čekáme na konec zápasu, kdy se to všechno sečte a dozvíme se, jestli se nám to povedlo nebo ne. To je vlastně největší adrenalin dnešního odpoledne. Hokejový zápas ukončil remízou na 13-13 hejtman Jan Grolich. Největší adrenalin celého odpoledne byl na místě. Vybraná částka na obnovu hřiště v mateřské škole v Hruškách přeskočila vytouženou hranici, a to až na 1 279 000.
Organizátoři všem mnohokrát děkují za podporu a zároveň děkují všem těm, co pomáhají. Dámy a pánové, jak vidíte, čas